Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Tady jsme na závodech běhu se psem, který se jmenují Nativia Challenge, jako největší závod běhu se psem v České republice. Máme strašnou radost, že letos jsme opět překonali účastnický rekord a závodníků tady máme ke 160, což je bezvadný, že dorazili lidi ze všech koutů republiky. Celý závod je rozdělen do 4 kategorií, jednak na muže a ženy a jednak také podle hmotnosti psa, aby dostali šanci i ty menší psy, který váží do 20 kg, takže z toho důvodu se nám to rozpadá na 4 kategorie a zvlášť ještě hodnotíme kategorie dorostenců a juniorů, aby i budoucí generace závodníků měly šanci a mohli se umístit.